Rožnově pod Radhoštěm uspořádali jarmark neziskových organizací. Akce upozornila na nabídku sociálních služeb a měla za cíl také přilákat firmy, aby si vybrali, jak a koho podpořit. Na ulici Palackého se prezentoval Český Červený kříž a kolem jdoucí si vyzkoušeli základy první pomoci. A teď zkus, pořádně. Vidíš to? Den otevřených dveří měli v charitním domě. Tam představovali své služby a otevřeli výstavu malíře Ladislava Rusína. To jsou obrázky, které vznikly asi před 10 roky. A od té doby jsem nemaloval. Rušno bylo i na náměstí. Tady si například každý mohl vyzkoušet, jak se chodí nevidomým s vodícím psem, nebo si poslepu zahrát deskové hry. Já mám nějakou barvu, kterou nevím, jaká je. Dobře, já mám podle mě pořád tu modrou. Raz, dva, tři, čtyři. Ve stáncích okolo náměstí se představily jednotlivé organizace pomáhající v sociální oblasti a také se společně bubnovalo v rámci muzikoterapie. První ročník jarmarku sociálních služeb přilákal stovky zájemců. Jsem nadšený, že se spojili organizátoři, že město první ročník zatím výborně zvládá organizačně a vypadá to, že tahle akce by si mohla vytvořit výbornou tradici. Na akci přišli také zástupci firem z města i okolí. A dávali nám zpětnou vazbu, že se těch organizací ptali na to, co by potřebovali a že pro ně je plno věcí zajímavých, že ani nevěděli, že ta pomoc může být i jiná než jenom finanční, že to může být do nějaké personální pomoci nebo materiálové. A to je právě ten účel a to poslání města, aby spojovalo lidi, koordinovalo a nejenom, aby bylo aktivním pomáhajícím, ale aby propojilo ty, kteří to potřebují.